Pokud potřebujeme sjednat schůzku s rodiči, žáky, případně i učiteli, máme možnost k tomu využít webovou aplikaci bakalářů. V levém menu zvolíme online schůzky a dáme pozvat na schůzku. Získáme takovýto formulář, který nám umožní vybrat si typ uživatele a vybrat konkrétního člověka či skupinu. Tuto část znáte klasicky z modulu Comments a umožňuje posílat všem uživatelům, kteří jsou v systému. Zadáme začátek a konec schůzky. A samozřejmostí je i její předmět. Můžeme zadat i detaily schůzky, což je v podstatě zpráva uživateli ohledně toho, čeho se daná schůzka bude týkat. A použijeme tlačítko odeslat. Bakaláři se v tuto chvíli automaticky propojí s Teams a naplánují nám schůzku. Automaticky se nás přesunuli do modulu Přehled schůzek, kdy vidím zde název schůzky Pokusná schůzka, že já jsem jejím organizátorem a pozval jsem na ní pouze paní zástupkyni Pechánkovou. Zde vidím podrobnosti o dané schůzce, jejíž nedílnou součástí je tento spodek, který bakaláři připojili automaticky. Vytvořili nám tady odkaz, klepnutím se připojíte ke schůzce a velmi jednoduše klepnutím sem či zde dole připojit na schůzku máme možnost se do ní připojit. Automaticky byly uživatelům odeslány zprávy i do Comments, kdy je informují o tom, že se bude konat nějaká konkrétní schůzka. Každému z vás se automaticky zároveň vytvořil odkaz i ve vašem kalendáři v Teams a máte možnost připojit se k němu i tam.